obojí na Západočeské univerzitě v Plzni. A pak, když jsem začal kázat učitelům, jak mají učit, tak jsem pojal určitou potřebu si vlastně doplnit takovou tu, to pojmosloví, co, jaký je rozdíl mezi pedagogikou a didaktikou, když to řeknu úplně stručně. Takže jsem si vystudoval ještě pedagogickou fakultu a v současné době jsem taky ve vašich rolích, jsem opět v roli studenta, tentokrát teda na teologické fakultě, protože mě začalo zajímat, jak to, co dělám, ovlivňuje lidstvo po stránce hodnot a začal jsem se teda zajímat ne ani tak výukou a metodologií výuky, jako spíš výchovou a tím, jaké máme vlastně jako děti hodnotové, nebo jako učitelé a děti hodnotové a vůbec postoje k tomu, co se vlastně okolo nás teďka děje. Tenhle to je rádoby vtipná podcast, ani chci v jednom, kdy vlastně tady je vidět ta technologie, kterou já nejvíc propaguju, to jsou tablety a edukační datalogerový systém PASCO, který vlastně umožňuje dělat takzvanou interaktivní výuku přírodních věd. V podstatě je to taková stavebnice, pomocí které si můžete složit libovolný přírodovědný experiment a pomocí senzorů a nějakého digitálního zařízení sledovat, co se prostě, jaký fenomén se odehrává před tím senzorem a co se vlastně reálně v té přírodní vědě děje. Classflow, no, ActiveBoard, to je jedna z nejrozšířenějších značek interaktivních tabulí. Classflow, to je zase software, který umožňuje, řekněme, žákům participovat na výuce. Vulgárně se tomu říká hlasovací zařízení, ale není to o hlasování jenom. Do třídy to je značka tabletů na Intelové platformě, kterou prodáváme. A SMOV je teda systém moderního vzdělávání. Mojí pracovní náplní je kázat učitelům na všelijakých konferencích a říkat, jak ty technologie jsou perfektní. Potom je učit u nich ve školách, na různých seminářích, učit, jak se má takový třeba konkrétně experiment vytvářet a jak to implikovat do škol. Dobrý na tom je, že spolu s tím souvisí třeba i environmentální výzkum, takže s těma senzorami můžete pobíhat i po přírodě a sledovat, jaká je třeba teplota vodopádu anebo teplota vody v Lipenském jezeře. Víte, že občas je moje práce celkem zajímavá. Tipný na tom je to, nebo dobrý na tom je to, že se dostanu do styku i s dětma, takže fakt mám sježděno docela dost základních a středních škol v České republice. A vím, jakým způsobem děti s počítačema a s novýma technologiema interagují a jakým způsobem by mohla, neříkám, že měla, ale mohla taková výuka pomocí těchto nových technologií vypadat. Nicméně dneska vy nebudete v rolích mých běžných klientů, v rolích učitelů, kterým bych vysvětloval, jak mají takovou technologii využívat. Využil jsem toho, že jsem na půdě filozofické fakulty, na akademické půdě a proto se zamyslíme nad tím, proč s tím pracovat. A ne utilitárně, ale opravdu spíš filozoficky. Klíčové slova, které okolo vás dneska víří a které tady nebudu vysvětlovat, jsou tady nějakým způsobem naznačená, že jo. To STEM, to je Science, Technology, Engineering, Mathematics, to je možná jediný, který jste ještě nepostřehli, nevím, ale jinak POGIL, BIOT, Cloud, Online, jedna ku jedný. Všechno to musí být interaktivně, badatelsky, vlastním tempem. Musí to obsahovat, že jo, díky novým technologiím nějaký, musí to být dotykový hlavně. Celý je to o digitálních učebních materiálech a ve finále, když to tak vezmete, tak je toho skutečně moc. Proto já se teda dneska nebudu zamývat, jako bych vás školil tím jak, ale přemýšlíme nad tím, nebo budeme přemýšlet tím proč. A cíl tedy je překlenout určitou propast mezi dvěma světy. Ty dva světy, skutečně, ono to tak nevypadá možná, protože vy jste v tom hodně angažovaní a musím popravdě přiznat, že před vás přistupuji s určitou pokorou, protože to, co vám tady budu říkat, možná vám bude znít jako banální předmět vašich denních prostě, řekněme, studií. Nicméně skutečně existují dva světy, z nichž jeden
jsem si zade, nebo ty dva světy já budu projektovat na prostor školy. Školu nemyslím barák nebo obecně instituci, ale skutečně proces edukace, to znamená konstrukce vidění okolního světa v hlavách dětí. A tou edukací myslím jak výchovu, tak i výuku, takže v obecném slova smyslu. A pro popis těchto světů budu používat metafor a splácám dohromady filozofii, religionistiku, sociologii i sociální kulturní antropologii a dohromady budu mluvit o škole vzor 1774 a škole vzor 2000 pro zjednodušení. Takže jak vnímáme většinou stereotypně, jak si představujeme školu vzor 1774, takže každý správný vyprávění má začínat bylo nebylo, takže v klidných dobách věků minulých, to je v podstatě až donedávna, byli naši žáci ideálně, se to jako traduje, jo? Kdybyste viděli ty zoufalí učitele a učitelky dneska, který se musí popasovat s těma tabletama, a říká, jo, tehda to bylo v pohodě. Naši žáci byli ideální, do školy chodili rádi, na výuku se zpravidla těšili, výuka je bavila, takže dávali 100% pozornost a to jak ve třídě, tak i mimo ní, že jo, takže takový děti, vědění lační žáci nevynechávali příležitost, která se něčemu naučit a pozor, v dobách minulých se žáci museli učit z paměti, to je docela důležitý. Takový edukační systém v dobách minulých generoval, že jo, specializované odborníky, to byla taková jeho výsada, že ten uměl to a ten zas tohle a přitom dokázal vychovávat celé své osobnosti, které vlastně měly všeobecný a všepojímající rozhled. Takový systém dával vlastně i dětem prostor k tomu se vyjádřit a vlastně dokázal i poskytnout prostor jejich kreativitě, jejich odpovědím, že jo, děti měly prostor prostě neuplatňovat jenom to, co se namemorovali, ale dokázali se k problému postavit skutečně kreativně. Zároveň, to je taky důležitý, měli dostatečný prostor pro to, aby vyjádřili své osobní postoje. Tady jsem třeba chybu nenašel, ale možná, že kdybyste to dokázali. Tak jak na tomhle český učitel v tomhletom období bylo, nebylo? Tak český učitel, tak jako klasicky pojímáme. Byl kvalifikovaným odborníkem, dneska musí být ovšem odborníkem s kvalifikací, to není, přátelé, to tež, z hlediska, minimálně ne tedy z hlediska ministerstva školství. Takový učitel byl váženou osobností a rozuměl teda mládeži, jejím potřebám a dokázal v celém spektru mládeže trpělivě naslouchat a vlastně reagovat na to, co mládež v daný chvíli potřebovala. Přes přátelský přístup si ale stále zachovává respekt, protože ví, že má oporu jak ve vedení školy, tak i v celospolečenském postavení. Jo? Takže jo, taková výuka učitele byla názorná. Dotekové technologie ovládal daleko před nástupem tabletů. Výuka byla srozumitelná a tematicky zajímavá. Tak, a co se stalo? Do školy přišli počítače a ovlivnili skutečně vzdělávací proces v celém didaktickém spektru, když tady jen stojí zrovna didaktik gamma. Dokud se výpočetka na školách jenom učila jako samostatný izolovaný předmět, tak to ještě šlo. Tady je textový soubor, skopíruj ho tady z toho adresáře, tady do toho adresáře, vytvoř adresář, napiš něco v té 602. Může potom najednou by měla výpočetní technika nebýt jako obsahem nějakého konkrétního předmětu, ale měla by být metodou nebo měla by být nástrojem vyučování všech ostatních předmětů, hudebky, matematiky, dějepisu, sexuální výchovy.
Tenhle to je zápis z Pascalu, já jsem teda generace Pascalu, dneska už by se to asi muselo zapsat v nějakém jiném programovacím jazyce, a znamená to zhruba tolik, že v okamžiku, kdy výpočetní technika skutečně dostala statusu personálních komputerů, osobních počítačů, tak v tom okamžiku začalo mít smysl vyučovat výpočetku na školách asi takové, jako vyučovat ovládání televizí. Dneska se prostě děti ve školách televize neučí ovládat, protože se tak nějak předpokládá, že televizi se prostě naučí ovládat děti sami. A proč teda by měli, že jo, se učit počítače tímhletím způsobem? Takže jaký počítače jsou dobyvateli českých škol a nezměnili pouze význam pracovní plocha nebo sousloví pracovní plocha, slova koš, virus nebo myš, skutečně naznačili paradigmatickou změnu přemýšlení nad tím, co je školství a systém edukace. Naznačili nebo vlastně způsobili konec té jedné éry, proč právě škola z roku 1774, no to je ta éra od doby, kdy Marie Terezie zavedla všeobecný školní řád, až po nástup komunismu. To je konec té éry, kterou představuje vlastně ta škola, která se do té doby, až někam do toho roku 2000, nezměnila. Tady vám ještě slide jednoho mého oblíbeného profesora, ale tím vás teďka nebudu zdržovat. To je jenom Stanislav Vidra, mimochodem právě stvárněn taky v seriálu FL Věk, tak tam právě Martin Můžik, tady z toho vynikajícího pedagoga, jezuitu stvárnil, a tak toho se nebudu zdržovat. Takže zvedá se vítr, volají ajťáci, nebo volá realita, rozviňme plachty, jo? Ale učitelé odpovídají, nemáme čas, musíme veslovat. Jak máme reagovat, co se mi stává běžně na školeních? Jako jo, to jsou hezký ty vaše hračky, co tady máte, ale my na to nemáme úplně čas, protože my musíme učit. Jo. No, tak jo, tak učme, jak jest a jak bude, jaká bude změna. Změna se nebude týkat jenom že, metodologických postupů, ta změna se týká, řekněme, obecně přístupu ke školství. Tady je to docela zajímavý moment, že je zvláštní, že opravdu se dá vystupovat, že s nástupem těch nových technologií určitým způsobem se mění i společenská vážnost a vůbec role školství jako takového. Mění se pozice učitele. Jo, učitelům si můžeme dovolit všechno, myslí si často rodiče. Mění se hodnota vzdělání. Jo, na bakaláře nebude maturita zapotřebí, říkal minulý, nebo předminulý, teď už nevím, no, se to mění rychle, ministr školství. Mění se výchovné cíle. Že jo, Jan Amos Komenský si musí lámat hlavu nad sexuální výchovou pro základní školy. Jakým způsobem dohnat takovou školu? Takže se podíváme na školu nebo ty změny. Podíváme se na vzor 2000. Ve škole vzoru 2000 musíme řešit, že jo, to, že děti si budou bring your own device, budou nosit svoje vlastní tablety, svoje vlastní telefony, budou fungovat na svých vlastních vzdělávacích aplikacích, budou používat otevřených výukových zdrojů. Didaktické mantry, které ve škole 2000 zaznívají, to jsou inkluze nebo individualizace. Řízení výuky nebo gamifikovat výuku. Jo? Má to být všecko školou hrou. Máme se držet rozšířené reality, anebo se držet té reálné reality. A celý je to o individuích a individualitách v sociálních sítích. Tak teďka bych se chtěl dostat do toho teda druhýho světa. Já řeším, jestli je to ten temnej nebo ten pěknej toho krále Miroslava, ale prostě vydejme se do světa úplně jiného, v něm platí opravdu jiný čas, funguje tady jiný prostor, přirozené i přírodní zákony jsou tam jináč, navštívíme v něm domorodce, skutečně uděláme nějakou antropologickou výpravu, navštívíme domorodce, kteří žijí v jeskyní a vyznávají božstvo, tomu přináší oběti a díky těmto obětem božstvo roste. K tomu, abyste se tam vydali, vám stačí mobilní telefon. To, co budeme potřebovat, je kyberprostor, infosféra, ty domorodci se jmenují digitální domorodci, řeší digitální bezpečnost a to, co mě zajímá asi nejvíc, je fenomén digitální demence. Jak se do takového nového světa podíváme? Tak jako jedna z takových docela dobrých cest je, když se chcete podívat, jak bude vypadat technologie u nás za 2-3 roky, tak se jděte podívat
na nějakou velkou světovou výstavu, jednou z největších, nejli vůbec největší světová výstava moderních technologií je BET v Londýně. Já tam teda každoročně jezdím se svými kolegy a teďka vám ukážu, jak to tam zhruba vypadá, abyste mohli nasát tu atmosféru. Je to takovýhle Babylon, je tam plno stánků, prostě plno lidí samozřejmě a jsou tam všichni vlastně, kteří něco znamenají vůbec na poli IT a jeho implementace do školství. Takže všichni velcí hráči, je tam Google, který přednáší své vize, je tam Samsung, který prezentuje své tablety a své vzdělávací technologie. Takže tam vidíte, jak může vypadat takový classroom management, jaké jsou novinky na poli hardwareu, jak ten, který výrobce přistupuje k softwarovému řešení. Dokonce jsou tam i obsahy, jako výukové obsahy, jo? Takže třeba to ten nakladatelství Pearson, který vlastně tam má takovýhle krásný veliký stánek. Co mě přijde na tom nejzajímavější, a vám by se to určitě líbilo, uprostřed je taková velká bílá plocha a tam jsou komiksoví takovýhle autoři, nebo prostě lidi, co umí nakreslit takovouhle zkratkou, vyjádřit to, co si lidi myslí a ptají se těch okolních návštěvníků, jaký máte pocity, co si odnášíte z této výstavy. Tak já jsem si tady dovolil vám pár takových výkřiků jakoby vyfotit. Technologie dovoluje dětem vybrat si jejich vlastní budoucnost. Jo. To je jako velmi silný tvrzení a tenhle ten optimismus na tom Londýně většinou rezonuje. Technologie skutečně dovoluje dětem vybrat si jejich vlastní budoucnost. Dokonce jsou autory jejich vlastních příběhů. Jo? Tím, že mají děti technologie, tak se stávají autory vlastní. Obecně je to cool vidět so much innovation. Jo? Není to zeď nářků, je to zeď jásotu. Občas tam teda zazní, jako co teda budou dělat učitelé, jo? Ale to jsou marginální křiky. Jediný pochybovačný názor je zajímavý, že jsem neviděl od učitelů a od prodejců logicky, že jo, IT, ale viděl jsem ho na stránku právě Pearson, kde 13-letý nevím, kluk nebo holka napsal, technologie může být užitečná, ale můžete na ní být taky závislý, děkuju. Je vtipný na tom je to, že já když jsem to přepisoval, tak mi tam technologie pod adiktiv, že jo, když jsem tam dal jenom jedno D, tak mi to udělala chybu. Takže i ten Angličan prostě tam evidentně, prostě, když to napsal rukou, tak ho technologie nevychytala na tom, že je tam gramatická chyba. Ale sdělení je jasný. 13-letý dítě nám říká, technologie je užitečná, ale můžeme si na tom vybudovat závislost. A jenom se vrátíte zpátky do Čech a zjistíte, že děti už nedokážou vnímat mluvené slovo, na vině jsou tablety, jo? Na tom samém webu na vás svítí kyberzločinci, prahnou po vašich údajích. A do toho všeho se tady pořád omílá taková didaktická pravda o tom, že žáci, má to taky laser, že žáci, já budu musela ubíhat, tak pro vás, jo. Žáci jsou tím úspěšnější, čím jsou dále v míře individuality. To znamená, že tím více se naučíte jako žák, čím budete samostatnější v tom edukačním procesu. Co to znamená? Že škola se od tradičního přesunu, modelu přesunu vědomostí, kdy tak, co, jak já na vás teďka rádově pedagogicky působím, jo, prostě frontálně vám tady něco přednáším, ústředními dvouma středobody jsou, je tady ten dataprojektor nebo tabule, v podstatě dělám tady frontální výuku a učitel je ten, kdo určuje tempo, řeší, jakým způsobem bude vlastně látka podávána. Výuka je založena na ukládání a vyvolání informací a celá ta výuka je o tom, že žáci mají dávat správné odpovědi. Další vyšší míře individualizace, to už je model sdílení vědomostí. Jo. V centru už není učitel, v centru pozornosti je žák.
A už to není o tom, že žák má znát správné odpovědi, ale žák je má umět hledat. Jo? Vyšší míra individualizace výuky. Žáci pracují společně, studenti pracují vlastním tempem, skupinově, individuálně a tak dále. A nejvyšší takovou metou, jako jak si to tak dneska pedagogická obec představuje, je takzvaná vzdělávací komunita, kdy výuka už je plně individualizovaná, v centru pozornosti už není ani žák, v centru pozornosti v tomto okamžiku se stává problém. Jo? A cílem této individualizované, plně individualizované výuky je to, že žáci nemají ani hledat správné odpovědi, ale oni mají hledat správné otázky. To by měl být jakoby ten ideál našeho školství. Jo? Teďka z loňského roku 25. dubna zpráva Komenský vyzíral. Škola pro 21. století je skutečně mistrovským dílem. Jo? Takhle to vypadá ve Stockholmu, kde otevřeli takovouhle skutečně jakoby krásnou školu, kde v centru pozornosti je problém, je tam plno učitelů, kteří mají čas na to věnovat se, že jo, individualizovaným potřebám žáků. Jo, vidíte, že je to ve Švédsku, takže tam je kvalitní nábytek. Jo. Všimněte si, že děti mohou, když mají chuť, prostě ho klidně prolejzat a vůbec řešit všelijaký ptákoviny. Tak, svět učí. Jo. To je zajímavé, že teda ano, budeme ve školství, kde v centru pozornosti je hledání správných otázek, ale musíme teda předpokládat, tak nějak jako implicitně předpokládáme v tomto filozofickém diskurzu, že dítě je takovým jako ušlechtilým divochem, že jo? Že samo se učit touží, že se rozhodne svobodně, co se učit bude a potom se tomu bude skutečně jakoby věnovat, má lep ocelovou i zadek olověný, jak říká Komenský, a má na to buňky, jo? Ale otázka je, jestli si neidealizujeme dítě. Jako dítě je jenom člověk, my všichni jsme byli děti a otázka je, jestli dítě nemůže být taky líné, anebo i, řekněme, nepříliš nadané. Jo. Další implicitní předpoklad, když kritizujeme ten model školství 1774, je, že učitelova role je a priori předávat obsah a za B šikanovat. Jo. Když se na to takhle podíváte z hlediska dvou těchto předpokladů, tak zjistíte, že skutečně škola je zbytečná. Jo? A dokonce už je tady spoustu lidí, kteří tomu skutečně věří, že tomu, že já umím látku základní školy, že si přece každý pamatuje násobilku a sčítání odčítání, tak to znamená, že ji umím naučit, a dokonce to i znamená, že ji umím naučit, jak se ty moje děti mají učit. Jo? Takže tohle je taky zajímavý video. Poslanec Zlatuška říká, jak si slušně vysokoškolsky vzdělaný člověk, budete i vy, jo, slušně vysokoškolsky vzdělaný lidé, já dodávám bez pedagogického vzdělání, zvládne doma naučit celý druhý stupeň. Prostě je zbytečný, aby děti chodili do školy, nebuďme prostě jako šikanózní, každý přece dokáže doma ty děti naučit. Tohle to nevím, jestli jste zaznamenali, svoboda učení. To je přímo unschoolingový hnutí, já jako svým způsobem hrozně fandím, a rozhodně jejich stránky sleduju. Moje jmenovkyně je Zdeňka Staňková v loni, ne vlastně letos, 18. února. Domácí vzdělávání versus tradiční škola, pár zajímavých faktů z USA. Samozřejmě jasný, že unschooling nad šikanózním institutem školy vede. Dítě do školy nedám, raději ho budu učit sama, říká paní na webu žena.cz, což je taky velmi inspirativní server. Hlavní musí zůstat činnostní poznávání, práce rukou, nohou, těla, skutečný svět. Tím neříkám, že nebudeme pracovat s počítačem a používat internet. Počet technologických výmyslů ve třídě však nic neříká o úrovni dosaženého vzdělání. Budeme raději více cestovat, bádat a setkávat se osobně se zajímavými lidmi, než sedět v digitálním hnízdě. Říká Markéta Klempířová, to je ta maminka, která dítě do školy nedá, ale shodou okolností ona je teda učitelka vzdělání. Jo. Ale já ji opravdu fandím, tohle to bych podepsal 100%. Já si myslím, že rozhodně, než sedět jenom v digitálním hnízdě a neefektivně toho digitálního hnízda nevyužívat, tak je skutečně lepší to, co ona říká. Teďka Liberec, jo. Chystá se první škola bez známek, děti prý učení bude víc baví 6. ledna 2015. 2. června
bez známek osnov i zvonění svobodná škola z Liberce děti nestresuje. Všimněte si, jo, Stockholm na severu, Liberec, sever, jo, jde to ze severu, to je důkaz, že jsme na správné cestě. Pan Ondřej Štefl, ředitel SCIA, škola pro postmoderní dobu, říká, všichni si myslí, že existuje jediné správné řešení, ale to už přestalo platit. Postmoderní společnost ví, že na řadu věcí můžou být různé názory a že mezi nimi nelze rozhodovat a z nějakých bizarních důvodů si pořád myslíme, že ve školství je jedno řešení. Podle mě není. I když je škola žitá věc, přesto ji vnímáme často jako přípravu na budoucnost. Řada lidí předpokládá, že budoucnost bude stejná, ale to je zjevný nesmysl. Čili, shrneme to, připravujeme děti na budoucnost ve světě, o kterém nic nevíme, kromě toho, že se bude měnit ještě rychleji než ten dnešní. Jo? SCIA škola už funguje, nevím, jestli jste to zaznamenali, jestli někdy někdo, že v Praze se otvírá SCIA škola a další svobodná škola. Ve škole, ve stříd a učitelů. Jana Habermanová se svými svěřenci diskutuje i o tom, jestli je pes nejlepší přítel člověka a naopak. Jo? Tak, ptáme se, co to je za novoty? Kde se to tady najednou bere? Prostě jak to, že v škole jako institut nebo mnozí učitelé se cítí jakoby být ohroženi, je tady takový detenzismus nějaký, nebo co to je vůbec za novoty? Já jsem si dal tu práci, že jsem vyhledal vlastně všechny od Otokara Chlupa až po Jana Amose Komenský, nebo ne samozřejmě všechny, ale jako takový ty zásadní jména, které najdete v dějinách pedagogiky a všichni tihleti velký pedagogičtí myslitelé už to, co jsem tady teďka propagoval, hlásali. A to nejde jenom že ke Komenskýmu, jsem na filozofické fakultě, takže musím říct již starý Sokrates, že jo. Takže už ten v Atenách v roce 400 před naším letopočtem přišel s majoutikou, což je umění porodní báby. Nechat druhé vynést na světlo to, co dřímá v nich samých. Čili žák myšlenky učitele neadoptuje, zůstaňme v tom v té terminologii těch náhradních rodičů. Jo. Takže neadoptuje, učitel neskouší, zda si žák myšlenky osvojil, žák si myšlenku porodí sám, a vy teda víte, že občas dostat z někoho myšlenku je skutečně porod, jo. Takový digitální domorodci jsou lidi, kteří se narodili po vypuknutí třetí vědecko-technické revoluce. To je to, co tady teď skutečně zuří okolo nás. Ať se to možná nevypadá, nebo to tak možná nevypadá, protože jsme právě v tom epicentru, kde se to přece zas až tak moc jako nehoní ty mraky, tak asi podobné důsledky, jako měla pára a elektrický proud, tak takový důsledky bude mít informační technologie. Učitel šínoj samozřejmě dávno. Filozofové, tady jen se citát Sprenskýho, který definoval právě digitální imigranty, digitální domorodci. Takový digitální domorodci vám nejsou schopni přečíst text s porozuměním, protože vnímají akorát informaci obrazovou, nebo lépe informaci obrazovou, nelineární čtení a porozumění. Musí v tom být atraktivita příběhu, moc příběhu, ale potom, když jedna panelistu do toho dáte, že jo, tak vy sami víte, že takový děti jsou schopni naučit se pravidlům, naučit se jazyku. A jako ilustrační fotka digitálních domorodců je tohleto naprostý, že jo, anachronismus. Přátelé, digitální domorodec vypadá takhle. A tuhletu fotku jsem ukradl z amerického webu, kde se píše v roce 2013, že 40% babies, tenhle z těch malých prdousků, používají tablety a smartfony, jo. No, jak by taky nepoužívali, jo, když přece jsme z toho my, digitální imigranti, tak vypleskli, že to dítě je tak malinký a přitom tomu tabletu tak jako skvěle rozumí, dokáže se s ním skvěle zabavit. Jak by nebyly ty děti digitálně domorodí, když je obklopujeme od samého začátku prostě takovýhlema věcma, který je automaticky prostě do toho jejich, ne našeho, vašeho možná, jo, mojeho světa, nepravuju, ale pravuju do toho světa vzor 2000. Tohle to jsou skoro okolností holky a jeden kluk, jejichž hodinu jsem přímo prostě s nima měl, jo? Tyhle ty jsem přímo učil. A oboje to jsou teda základní škola, tam je 6. třída nahoře devítka. A naprosto nesmyslný
je předpoklad, že to bude děti bavit, protože to je na tabletu. Vy jste tam předně prostě mohli jako vpravo nahoře, to, že tam mají před sebou laptop, který je dva roky starý, jo, taková šunka stará prostě, tak to vůbec nic neznamená pro ty děti. Ale tady byly ty normálně nový ikony a stejně to nebavilo prostě. Jako to, že předmět probíráte jenom na IT, vůbec nic neznamená, protože PC natives nejsou z tabletu naprosto na větvi. Totiž, co je zásadní, ona se změnila empirická zkušenost dětí. My si to možná jakoby neuvědomujeme. Ale to, co tady píše Poláček, že jo, bylo nás pět, tak to opravdu teďka už neplatí. Já mám na důkaz, jo. Poláček píše, každý správný kluk má v kapse provázek, hřebík a nůž. Takový smysly, kterýma takový správný kluk disponuje, jsou, že zrak, sluch, mat, chuť a čich. A dneska má každý správný kluk v kapse tablet nebo smartphone. A jejich smysly nejsou těch pět základních smyslů, ale ještě rozšířená realita. Rozšířená realita, to je něco, z čeho jsme byli možná včera, to je zase jako už starý, jo, slide, protože já už jsem vykrát nějaký svojí prezentace, prostě, kterou už jsem měl někdy loni. Jsem psal dnes úžas, zítra normálka, ale ono už je to dneska normálka, a zítra prostě nevím co, jo, vzduch, prostě, rozšířená realita. Tohle to jsou skills, který ty děti ovládají, prostě, ne něco jiného. Tady jsem si dovolil první úlitba knihovníků, jo, aby jsem se zalíbil ctěnému publiku. Mně radši knihu neplatí, přátelé. Radši tablet, a když jim dáte nějaký takovýhle Kindle, tak prostě tohle to není tablet, že jo, to, ono to chce novej typ. Jak by ne? IT je vždycky po ruce, jo, milionový nápad, display bude promítán na zápěstí. IT je vždycky na očích. Tohle to jsou Google Glass, jo. Google si myslel, že zrovna tady s tímhletím hypermonstrem jako udělá díru do světa, nějak se mu to úplně nepovedlo, ale to neznamená, že by jakoby, to vzdával na poli těchto technologií. Nicméně skutečně IT je doslova na učích. A tohleto, to je taky jako vtipná záležitost. Google teďka má technologii, která vám nejenom ukáže, kde je cesta do nejbližší cukrárny, ale ona vám to taky změní hladinu cukru, změří hladinu cukru v krvi a řekne vám to, jestli máte nárok na další kremroly nebo ne v cukrárně. Tyhle ty kontaktní čočky měří skutečně hladinu glukózy a může vás to hlebat před případnou cukrovku. Jak je to možný? Že jo? Je to možný tím, že všude okolo nás je infosféra. A všecko můžeme najít na cloudu už dneska, že jo. Pomílená interpretace, kterou já prostě od těch dětí slýchám denně. Nemusím se nic učit, že jo, proč bych si to, a ono to v někdo dokonce to školství jako podporuje, že jo, svobodná škola. Proč by se měl něco memorovat? Jako něco se naučit z paměti rovná se prostě předpotopný přístup, stačí umět argumentovat a kriticky samozřejmě hodnotit to, co na tom cloudu najdu, že jo. Jenomže to zase předpokládá, že škola je jenom k tomu, aby předávala obsah. Jako nalejvárna je samozřejmě neefektivní, že jo? Neexistuje informace, kterou bych získal exkluzivně ve škole, jo? To je samozřejmě krávovina. A tady je zajímavá věc, jak je to teda s tím centrálním mozkem lidstva, jak je to s tou infosférou. Tenhle to je, já prostě miluju reklamy, jo? Když se vezmete, tenhle to je z roku 1984 seriál Návštěvníci. A teďka Vodafone přišel s kampaní, řekněte to CML na našem webu, nasloucháme vám. Mně z toho prostě běhá na mráz po zádech prostě. Že ten Vodafone nepokrytě přiznává, že nám opravdu jako naslouchá. No. Nenaslouchá nám jenom on, naslouchá nám i výrobce panenek Barbie. Já nevím, jestli jste to zaznamenali, ale Barbie jsou teďka mé připojitelný na Wi-Finu. Děti můžou prostě jakoby skrze Barbínu online prostě komunikovat, jo. Nejenom děti, že jo, samozřejmě baví to i dospělí, jak tady nám je něco o Siri. Telenoid, jo, to je zajímavá záležitost, jo. Ten Telenoid, to je robot, právě takový mazlící robot pro osamělé seniory. A ta kočka, to taky není vtip, jo. Robotická kočka za senior, pro seniory za $100 umí i zamňoukat a zavrnět, když ji pohladíte na břichu. No.
A jak je teda, je s tím světem, já se ptám, ty kluci, že jo, bylo nás pět, uměli cvrknout do kuličky, roztočit káču, vyrobit si prah. Otázka je, jestli v tom viděli zákon zachování hybnosti, setrvačnosti nebo zákon zachování energie, ale oni viděli hašení vápna, prostě znali kladkostroj, rumpa, asi řeknete dneska rumpa, že jo, tak, no. Na komínu, že jo, k čemu by potřebovali děti tak komínu, když stačí, když je tam robustní Wi-Fina, jo. A hlavně, je to normálka na YouTube, že jo, můžu si to kdykoliv vygooglit, čili, takovou jakoby zkratkovitostí, můžu říct, existuje to, jo. Tady je zase filozoficky, mění se ta empirická báze, jo, když se podíváme na novou pozitivistický přístup, kdy jsme hledali, jako jaký jsou teda ty základy toho pevného poznání, hledali jsme empirickou bázi, pak se ukázalo teda s poprvem, že to tak úplně nefunguje, ale ty děti si normálně vystavují empirickou bázi. A v Letajícím Čestmírově byl hrozný fór, jo. Čestmír podváděl a měl v uchu sluchátko a na stromě mu napovídali. Ten samý jako hrozný vtip byl v Pětce s hvězdičkou a dneska se tomu ty děti vůbec nebudou smát. Protože jako co je na tom vtipnýho, že když nevím, tak se podívám prostě jakoby do nějakého kyberprostoru. Že to je normální přístup. A blbý na tom je, že oni tam najdou úplný totální nesmysly. 85 800 výsledků videa, když si zadáte perpetuum mobile, což je fyzikální nesmysl, prostě. Můžeme o tom jako vést diskuze, ale to je tak všechno, co se s tím dá dělat. Ale skutečně na YouTube najdete 85 800 vyřešených perpetuum mobile. No, ale ono možná je tam jenom 40 000 vyřešených, jo? Dalších 45 800 bude jenom nějaký návrh. Čili, blázen zástrojem je stále blázen. A já se ptám, co by se stalo, kdyby takový Kennedy nebo Che Guevara nebo nedej bože Einstein měli na hlavě Google Glass a prostě mohli si to všechno, s čím oni přišli, vygooglit, jo? A kde jsou teda hranice mezi rozšířenou a virtuální a reálnou realitou? Jo, o tom, že prostě to jde do háje s tělocvikem, tak jako to se asi ani nemusíme bavit. Otázka je, kdo ovládá co a co ovládá koho. Jak to teda je s člověkem v síti? A já tady mám pár takových blbých balvanů, se o tom mluví v mainstreamových periodikách, že jo, Respekt, kde krásné čísla stroje proti lidem, někdo se dívá. Tohle to je výborný titulek, jo. Řidič uvěřil navigaci a sjel ze silnice, z bláta ho tahal traktor, prostě. Tak já radši uvěřím tomu, že tam ta cesta je, než vlastním očím. Jako, tohle to je jasný důkaz toho, že se přece mění empirická zkušenost. Já tam tu silnici nevidím, ale prostě to tam lupnu, protože mi někdo prostě říká, zahni doleva, jo. Víte co, nad tím samým článkem byla další věc. Otec mě ohrožuje samopolem, volal mladí, rodič mu jen zabavil počítač, jo. Jako zase to ukazuje na určitý posun, prostě. Další úlitba knihovníků. Já když jsem chodil na výšku, tak u nás na knihovně byla kampaň přečtěte si to dřív, než to natočí Hollywood. Jo? To je Stařec a moře, to je Zločin a trest. A já říkám, přečtěte si to dřív, než si to přečte ten a využije toho ten, kdo umí výborně zacílit. Jo? Totiž, když si dáte do vyhledávače interaktivní digitální knihy, tak vám asi na sedmý pozici, nebo mě, vyjelo nakladatelství McDonald. Jako tohle to už přestává být sranda. Já neříkám, že jo, objevte svět zázraků s interaktivními digitálními knihami. Já nechci jakoby kriticky hodnotit jako věcný obsah těch knížek. Jo. Já se jenom ptám prostě, proč musí být průvodce v těch knížkách Happy Meal, jo? To by mě zajímalo. A je to jasný. Jo, didaktický paradox, totiž když chcete děti něco naučit, vy jim to nesmíte říct, že je učíte, protože to je automaticky obrana, jo? Vy musíte jim to umět prodat. A McDonald na to jde přesně obráceně. On jakoby zastírá to, že něco prodává, tím, že se jako převlíká do toho dobrýho, který vlastně učí, jo? To je, když se tím zamyslíte, jak je to vlastně, no, doslova jako zvrácená, ale jako logika,
tak si musíte říct, jo, to je vlastně dobře vymyšlené. Přece kdo by protestoval nebo proti dobré vůli vzdělávatelů, že ano? Takže naučte je to dříve než Happy Meal. Jo? Tak já apeluju na ty učitele. Zas, tak jako to s tím staré světy, nebo dejte se do pohybu fyzika nebo stavebnictví, tak to prostě jako dělejte vy s těma technologiema, ať pro Boha tím průvodcem není ten Happy Meal. Bludné technologie, jo? Diagnostický a harmonizační přístroj Oberon Titanium. To vypadá jako to pasko, který já prodávám a který vlastně vypadá podobně. Máte nějaký interface, připojíte do počítače. Tohle to je neuvěřitelná věc, jo. Přístroj rozliší fyziologické signály od patologických. Patologické změní na fyziologické a navrátí je zpět do těla pacienta. Tím dochází k harmonizaci celého organismu a k úpravě a posílení regulačního systému. Já jsem si to nevěřil, tohle to jsem prostě popsal z těch webových stránek. Tenhle ten přístroj umožňuje vyhodnotit, jo, oni totiž k tomu prodávají ještě potravinové doplňky, jo, něco jako, jakoby léky. Takže účinnost toho potravinového, ono vám to řekne, jaký tam máte patogeny, viry, plísně, jo, tady to je taky vtipný. Spektrální analýza magnetických polí s větovou pokrokovou informační technologií, tady to je pravdivá věta. V současném světě neexistuje nic srovnatelného. Dokáže upozornit na disharmonii v organismu na základě poruchy energie, jo. A jo, pozor, určuje nemoc několik měsíců dopředu. To je taky jako vynikající. Přátelé, to jsou zbyteční, že jo, doktoři, takže stačí si koupit tady s Oberon Titanium, jo. Ale víte, co je na tom jako špatně, jo? Špatně na tom je to, že to vypadá jako, ono to vypadá jako sofistikovaná technologie. To, že to měří nějaký prostě překonový odpor vaší kůže nebo něco podobného a potom to náhodně generuje data prostě tak, abyste si koupil právě tenhle ten potravinový doplněk a ne nějaký jiný, tak to je právě ten průser. Ale průser není v tom, že oni to prodávají. Průser je v tom, že to lidi kupujou. Jo? A to je důsledek digitální demence. Nekritický víry v technologii. Já byste si nemysleli, že to je jenom jako náš případ. Jo? Britové koupili virgule normálně na letiště a potom jim tam řachla nějaká výbušnina. Protože si mysleli, že jako ta technologie skutečně fakt čí. A pak se teprve ukázalo, že vyhodili spoustu prostě liber za opravdu jako pavědecký přístroj. Dokonce to má i nábožnou podobu, jo. Tohle to je, jak ono se to jmenuje, kvantum e-metr, jo. Používají to scientologové. A tenhle ten přístroj vám dokáže změřit naladění na Boha. Jak jste na tom skutečně jakoby, jak jste na tom religiózně. To není vtip, to si můžete dohledat, to si kdykoliv vygooglíte, že jo. Existuje propojení s PC na vašem mobilu už brzo, jo. Internet věcí, o tom se tady nebudeme šířit. Požírači přítomné pozornosti. Efekt Tamagotchi, jo, neuvěřitelná záležitost. A co je vtipný? Auta bez řidiče od Google měla za 6 let i reálně znehod, ale ani jednu nezavinila. A zrovna asi minulý týden to dávali na Českém rozhlasu 24.11. Tak Ondřej Filip, ředitel CZ NIC, říkal, za 20 let se budou naši potomci podívat tomu, jak jsme mohli tak hazardovat s vlastními životy. Kolik denně umíralo lidi na silnicích, proč už dávno ty auta jako nejezdili. A já jsem si vytáhl opravdu knížku, tam mi udělala velkou radost. Za 5 korun v antikvariátu. Jmenuje se reportáž z 21. století a v roce 59 tam dva Rusové psali, je až děsivé zjištění, že produktivita práce dělníka vzrostla za poslední století o 14%, kdežto úředníka jen o 40%. Jo? A teďka přesně tam říkají, jak najdou ten stroj v následujících, prostě a přesně za 50 let se to objevilo, stroj bude pomáhat člověku, vlčem se dokonce překoná, nikdy však nebude moci člověka nahradit, tam píšou. Takže výhody vědecko-technického pokroku, samozřejmě, předchozí vědecko-technické revoluce ulehčovaly práci fyzický, ale dneska si ulehčujeme práci duševní, jo. A tak jako když si ulehčujete fyzický práce, tak vám hrozí svalová atrofie, tak vám hrozí mozková atrofie a budete mít svobodu zblbnout v případě, že se budete spolíhat jenom na ty stroje. Jo? Klasická ukázka, kolik je 36 000 děleno 12? To je prostě, jo, jako bez kalkulačky. Jo.
Čili nikoli neznalost, nejprve nekritická víra dělá z digitálních domorodců digitální dementy. A ty digitální dementy já teda definuju jako nekritická víra v technologie bez jejich pochopení, to jsou ty přístroje bláznivý, informační odtržení od reálných fenoménů, ztráta významu empirické zkušenosti v nozologickém procesu. Takže já nejsem digitální nomád, já jsem z toho fakt digitálně zblázněný. Tak, teďka ta speleologická výprava, jo. Já vím, že jsem na půdě filozofické fakulty, takže tady nemá cenu jakoby dlouze se rozšiřovat o Platonově jeskyni, jo. Ale to je teď přesně to, co se tady teďka děje. Znáte, prosím vás, vidíte všichni ruku, to znáte, mi to jsou Platonově jeskyni. Děkuji, jo. Takže jde o to, že jo, že vidíme jenom stíny a pouze když se osvobodil, nebo jednomu se to podařilo, osvobodil se a nahlédl svět pravých idej. Platón, 428 až 348 před naším letopočtem. A teďka se podívejte, jak docela hezky, jako to doslova funguje. Na to, abychom se jo, dostali prostě do světa těch pravých idej, potřebuje to na to nějaký že, login. A potom uvidíte věci jakoby v těch pravých odstínech, pravý svět idej. Digitální dementi si nevšiml, že se mohou nacházet v jeskyni, že jo? Tady je ještě taková poznámka k jeskyním. Nebudeme tady řešit, co se stane, až jakoby někdo vypne prout, jo? Protože to nemá smysl, jako od apokalyptických vizí tady nejsme. Nicméně, to je další taková jeskyní poznámka. Tady dnes, jo. Co je tady na tom slajdu nejzajímavějšího, jo? No, já jsem si přesně myslel, to to řekl. Správná odpověď. Ne, špatná odpověď. Nejzajímavější, tady jenom na tom slajdu, je tohle. Poznámka dal na další článek. Lidské tělo je zastaralý hardware bez záruky. Jo. Já jsem totiž si uvědomil, že jsme mohli jakoby dál v tom uvažování. Jo. Řekněme filozoficky, že člověk odedávna touží po dosažení nejvyššího dobra, po dosažení nejvyšší pravdy, to se řekl Platón, jak jinak. Jo. Takže tady je nějaká ta Michelangelova freska prostě ze Sixtinské kaple. Vidíte, jak ten člověk prostě jakoby za tím Bohem jakoby rád by, ale ty dva se nedotýkají. Jo. A jak my jsme teda na to přišli, nebo jak na to jdeme? Nalezli jsme novou cestu, nějakou novou víru nebo náboženství, máme jasné věrozvěsty, který nás o její správnosti utvrzují. Teď se dostáváme z filozofické roviny do té roviny slibované roviny religiozní. Jo. Otázka je, čemu teda věříme, co považujeme za pravdivé, to je otázka metafyzická, a co se nám líbí, čili otázka etiky. Že jo. Co je dobré? Takže vševědoucí přátelé zná odpovědi. Jo. Mám to, já to budu číst. V den, kdy z něho pojíte, otevřou se vám oči a budete jako Bůh znát dobré i zlé, je psáno v písmu. Vševědoucí je na dosah. Jo. Tak člověka zapudil východně od zahrady v Edenu, usadil cheruby s míhajícím se plameným mečem, aby střežili cestu ke stromu života. Genesis 3.24. Vševědoucí nás nasytí. Matouš 6.26. Pohleďte na nebeské ptactvo, nese je, než nenesklízí do stodol. A přece je váš nebeský otec živý, což vy nejste o mnoho cennější. Vševědoucí vás vylepší. Jo? Lidské tělo je zastaralý, hardware bez záruky. Genesis. I řekl Hospodin. Teď je člověk jako jeden z nás, zná dobré i zlé. Nepřipustím, aby vstáhl ruku po stromu života, jedl a živ byl na věky. Psáno je v písmu. Vševědoucí je všemohoucí. To je atribut Boha. Bauman byl tady v létě v Praze a ten má další krásnou paralelu. Od Platona a jeho jeskynního příměru se dostává k Baumanovi a jeho zrcadlové chodbě a jeskyně Ozvě. Jo? Bauman říká, rozhodně to technologie nepomáhají našemu sebevědomí. Zóna pohodlí, někdy také říkám, jeskyně ozvěn. To jediné, co slyšíte, je ozvěna toho, co sami říkáte, nebo také zrcadlová chodba, kam se podíváte, vidíte to, co chcete vidět, totiž obrazy sebe sama. Jo. Poprvé v moderní historii je jasné, že se musíme naučit, jak permanentně žít ve světě plném růzností, to v tom se shodne.
tady to je zajímavé. Lidé jsou opět ochotní obětovat více a více své svobody, pokud jim někdo slíbí, že za to dostanou pocit bezpečí. Upevnění a opevnění se v bublině pohodlí. Jo? Že Bauman říká, když se podíváme na studie, které zkoumají, jak lidé informační technologie skutečně využívají, zjistíme, že většina lidí je používá k tvorbě a upevnění vlastní bubliny pohodlí. Tady to je taky zajímavý. Před 40 lety by to bylo nemyslitelné, říká tenhle velký sociolog. Dnes se lidé podřizují. Proč? Protože slyšíme na ten slib bezpečí. Tajné služby neměly ani setinu informací, které nyní dobrovolně o sobě posíláme na všechny strany. Informační technologie problém neřeší. Zatím z nás spíš dělají ignoranty. Selfie tyče došly, hlásí prodejci. Češi propadli celosvětovému trendu. Selfie jsou vražednější než žraloci. Je to tak. V Japonsku jsou v tomto daleko dál, tam v tom jeskynním komplexu jsou daleko hlouběji. Fenomén hikikomory, japonští muži se čím dál víc skrývají před světem. Jo? A netýká se to jenom mužů, týká se to i holek, holky. Tak, a jak takový člověk, který v Baumanově zrcadlové jeskyni stráví moc času, dopadne? Mám tady dalšího velkého filozofa. Není to teda Gloom, ale Tolkien, že jo? A Gloom nám říká, všichni máte v sobě svého Glooma. I vy byste rádi žížkali Miláška za jakoukoliv cenu. Jo? A ta není nízká. Ne. Jasný, no? Tak, a poslední. Když jsme byli, jako já jsem se dostal do těch jeskyní, jo, a teď mi to v hlavě prostě, kde byla jaká jeskyně, tak jsem do té prezentace lupnul. Ale ono se to tam docela jako hodí, jo. Pán jeskyně, to je pán jeskyně, který ho popisuje Homer, že jo, v Odysseji. A tam se Odysseu se ptá, kdo je pánem této jeskyně a jak ovládá své obce. To je pán Ježo Kiko. A tady mám teda ještě jednu takovou jakoby, odbočku. Umělá inteligence může rozdělit lidstvo na skupinku bohů a přežívajících. Jenom statistický data o tom, že i ve výrobě těch technologií, kdo je pánem jeskyně, tak i ve výrobě těch nových technologií stále klesá podíl skutečně reálných lidí. Jo? Takže i co se týče jakoby, toho, kdo ovládá peníze, které se tím jsou, tak skutečně se, jak tady říká, tito lidé tak budou ovládat více a více věcí, to znamená, že se homo sapiens rozdělí na pár bohů a zbytek lidstva. Jo? Co s tím zbytkem? Největší risk robotizované budoucnosti tkví v tom, že stroje sice poskytnou obrovské ekonomické výhody a s tím i spojený růst, ale nikdo neví, kam takto vygenerovaný zisk půjde. Bude třeba velké legislativní úpravy, aby nedošlo k temné předpovědi toho pána, ale lidstvo se skutečně nerozdělilo na skupinku bohů, je psáno v tomhletom článku, který si můžete určitě taky najít. Doporučuju. Tak a co bude s tím zbytkem? Podíváme se, jak to ten Homer vyřešil. Chci odejít stejně svobodný, jako jsem do tvé sluje? Pešel, říká Odysseus Kyklopovi. Kyklop na to odpovídá, nepřipadá úvahu. Jednou jste přijali mé pozvání, tak teď vše, čím v mém domě jste, náleží mě. Jo? Prý je to v podmínkách ústupu, prosím tě, ty jsi snad četl. Útěk. Jak se utíká z Kyklopovy jeskyně, přátelé? Je to 2000 let stará záležitost. Být tak neviditelný. No, stalo se to tak, že Odysseus se svými druhy, když byl Kyklop opilý Odysseovým vínem, tak se chopili kůlu, milého Kyklopa zbavili jediného oka a ráno se prosmíkli pod ovcema vlastně toho Kyklopova stáda, jo? Takhle způsobem se chytli. Tak a teďka kdo jsi zlořečený, kdo? Všimněte si, jak zase můžeme hledat paralely v dnešním moderním světě. Jo? K maskování už ale nepoužijete beraní rouno, že? A ten Kyklop taky je určitou personifikací jenom něčeho, co se tady možná děje, ale co tady bylo možná už předpovězeno před těmi 2000 let.
Tak a teďka poznámky ke struktuře vědecko-technických revolucí. Jo? Takže kudy teda do země krála Miroslava a která to vůbec je? Jo? Teďka to vypadá vlastně, že jsem celou dobu ty technologie spíš hanil, protože jsem se ve vás snažil vyvolat nějaký filozofický pocit nedůvěry a pochybování. Jo? Tak jak teda s tím naložit? Znova, vědecko-technická revoluce. Bylo to tady, jsme ve třetí, nebo bylo to tady a je to tady zas, jsme ve třetí vlně vědecko-technické revoluce, říkáme ji informační revoluce. Zajímavý je teda, že jsme se, nebo cítíme se tak svobodně, že jo, zbavili jsme se státního i náboženského absolutismu, nahradili jsme ji bezbřehostí postmoderního pluralismu, postmoderní, i když, jak jsem dokázal, staré jako lidstvo samo metody se postupně prosazují na našich školách a získávají na síle. Navíc jsou podporovány novými technologiemi. Přesto máme starosti. Proč? Budoucnost vzdělávání by přece měla být zářná. Moje hypotéza je totiž taková, že jsme se přestali klanět starým ikonám, není tam ten absolutismus náboženský. Mimochodem ikona, původní význam tohoto slova je skutečně okno do nebe, takže ty modlitevní obrázky by skutečně měly zprostředkovávat jakýmsi způsobem náš, je to náš kanál přímo do nebe. Takže my se neklaníme novým nebo starým ikonám, ale klaníme se novým ikonám. A ještě to tak nepokrytě dokonce přiznáváme, že jo, ikona Steve Jobs, dáme to vpravo nahoře, jsou taky ikony. A dokonce ikonia, jako jsou názvy počítačů, že ikona je okno do cloudu, okno do nebe. Jo, krásně vlastně si držíme starý význam tohoto slova. Tak. Abych jako charakterizoval tu školu, jak jsem tím začal, vzor 1774, tak jsem si vybral, už bude konec, nebojde, na závěr citát z Otokara Chlupa. Je to z jeho knihy Vývoj pedagogických ideí v novém věku. Jo. 1925, to není tak dávno. To je datum narození vašich prarodičů pravděpodobně, plus minus. Jo. Tak Otokar Chlup tam píše: tradiční metody vyučovací i vychovatelské žádlivě střeží též celý obsah vyučování před účinky nového přírodovědeckého, filozofického a psychologického bádání, které dovršuje rozklad starého světového názoru a hájeného absolutismem státním a církevním. Takže Otokar Chlup měl pocit, že pedagogické metody se neprosazují, protože pořád jsou šikanovaný nějakým státním a církevním absolutismem. Hele, stačilo pár let, 2015, a Miroslav Staněk si dovoluje parafrázovat tohoto velikána české pedagogiky, ale je to úplně zase jenom jinak, jo, ta parafráze. Já říkám, účinky přírodovědného a psychologického bádání přivedly moderní společnost k riziku nové formy absolutismu. Učitelé by měli i při využívání ICT dál žádlivě střežit metody vyučovací i vychovatelské před novým světovým názorem, jež vystavuje mládež riziku informačně konzumní demence v míře dějinách lidstva dosud nevídané. Takže najednou se z pronásledovaného stává pronásledovatel. Nejde jenom o to, jestli se bude v první třídě psát psace, jo, což je zase velká jako otázka dnešní doby. Škola zavedla písmo, rodiče zvažují žaloby. A nebo jestli se budou děti v první třídě učit programovat. Jo? Všímáte si, že už i tady na tom jako obsahu vyučování první třídě je vidět nějaký jako technologický postup. Jde o to, že když se podíváme na vědeckou technickou revoluci nějaký jakoby nadhledu, já jsem tomu použil strukturu vědeckých revolucí od Kuhna, tak tam je jasně řečeno v této knížce, kterou jsem si použil jako model pro tu ilustraci této situace, že paradigmata, a já tvrdím, že skutečně dochází ke změně paradigma, jsou nepoměřitelná navzájem a navzájem nepřeložitelná. Stejně tak i zkušenosti z těchto dvou paradigmatů jsou nepřeložitelné a nepoměřitelné. A navíc ještě, ty paradigmata nejsou jasně ohraničena. Takže těžko říct, že se to začalo v roce 45, když Turing prostě navrhl první počítač, v roce 69, když vznikl první intranet, v roce 83 s internetem, anebo v roce 97 s Tamagotchim. Můžeme spíš mluvit o horizontech, a ty horizonty jsou zřetelné pouze v okamžiku, kdy se jasně nacházíme v tom nebo v druhém paradigmatu.
nemůžeme vystoupit do senzory a dejí a podívat se na věc nadhledem. Jo. Takže neexistuje jasný hraniční patník, nějaký kámen, který bych překročil a bylo by jasný, že jsem v zemi krále Miroslava, anebo naopak v půlnočním království. Tenhle to je nejžhavější citát, který jsem ukradl Obamovi. Jo. Předevčírem, no, předpředevčírem, řekl Obama v Paříži. Jsme první generace, která vážně pociťuje důsledky změn, on mluvil o klimatu, jo, ale jsme první generace, která vážně pociťuje důsledky změn a poslední, která ještě může běh událostí citelně ovlivnit. Je zajímavý, jako vzrušující době žijeme, protože tenhle ten citát se dá aplikovat na spoustu věcí a aplikace ICT ve školství je rozhodně jedna z nich. Já jenom navrhuju, abychom dál, jo, všímáte si, že jsem ač zaměstnanec a propagátor nových technologií, já jsem vám o těch technologiích dneska to opravdu moc neřekl, ale já mám takový prostě přesvědčení, že pokud se skutečně chceme přiblížit absolutnímu a vidím v tom naše hlavní cíle prostě, tak jistě ne tím způsobem, že bychom měli konstruovat technologické paklíče od zahrady Edenu. Naším cílem nesmí být vysněný návrat do světa bezstarostně dementní konzumace. Protože se ukazuje, že tenhle ten přístup prostě člověka šťastnějším nečiní. Proto nesmíme chápat školu jako místo pro předávání obsahu, ICT jako nástroj pro zvýšení atraktivity procesu předávání obsahu, výuku jako řízení toku informací a výchovu pro Boha jako management lidských zdrojů. To je to, k čemu to směřuje a to je to, když budeme aplikovat ICT do školství blbě, tak to přesně tak dopadne. Výuka bude řízením tokem informací a výchova bude managementem lidských zdrojů. Já vám děkuju za to, že jste tady většina vydržela a kdybyste k tomu měli jakýkoliv dotazy, tak se mě zeptejte. Pokud by vás něco napadlo později, tak mi napište a samozřejmě, že jo, jako správně digitální dement, budu usilovat o vaše lajky, takže kdyby vás to zajímalo, tak na Facebooku je digitální demence pomlčka educomix, jo, selfie, no, jsem si měl udělat na to kačku. Takže děkuju za vaši pozornost a přeji vám ještě a samozřejmě dotazy, jestli nějaký máte. Já si cením toho, že jsme na svobodné akademické půdě, takže doufám, že mě nikdo nebude žalovat za to, co jste viděli v té prezentaci.